dávám za zbraň. Počkej, já tě ještě natočím se zbraní. Čekej. Máš jenom ty kraťasy, ne? Já mám kraťasy, všichni mají maskáč, ale. Ty si tam nechoď, vole! Jo, vlastně jo. No to bylo. Já jsem se tady ještě přes bundu, no. Já jsem trošku... Bobil. Krev troj. Co? Stehná, vole. Ne, tady nech Jimbo, jsi jen Jimba. Jo, Jimba, vete. Mám mastikal, ty na hopera. Záda, tam na těch... Tak jako si se na prvě pohled. Ten kapsu nemůže šáhnout a potrvat se přímo tak do kříže. Jak to lítá? Padá to? To je přesně to. Přesně to lítá. Musí se nám být, teda. Hej, to ne, vole. Jimbo už jo. A když se doprdil, tak jako ještě zás. Jo? Jsem Jimba na prdil trošku. Ne, já jsem, to jsem stejný. Člověk zalehá za zbraň. A nechci jako vytrpět, ať neví kdo. Už se střílí, neotáčejte se. No počkej, zavěř, může zkusit pak dát ten objektiv jako do hledí. To tam to neuvidíš. To se neuvidíš skoro. A můžeš to zkusit. No, že ještě mi smířit, tak jsi ještě požralý. Můžeš to zkusit i tu, ty tam hodí. Ne, že mineš. Když mineš, tak tam jdeš zpátky. Třeba máš blbě se štelovaný hopap, vole. Ne, čili to přesně. Do toho blbě čumíš, jo. Proč chodíš zpátky? Jsi druhou nebo co? Hej Jimbo, zaměř. A potom já zase kouknu přes objektiv. Na koho? Počkej. Já nevím na koho. Asi jo. Tak zaměř pořádně. Drží. Pojď za mnou! Nejdřív mají trefí. No, jo. Tam tady u auta, pojď za mnou. Přiš dál. A nebreč. Dál to dej, od té optiky. Takovýho monsláž, ty 30 lety války mít nemůžu. No. Za mnou, já ti musím stačit. Dobrý. Mamka není. Chudáci, to je ten prvej, co taky šam furt stojí, veď, až to netrefil někdo. No, jak si pohnula tou prdelí, jo. Ale já tam má vlasy. Ustřelíš vlasy. Stehno. Armor,
Ale jo, tohle bys to mohli dělat všichni, ale takhle vždycky trefí to puf, padnou. A když třeba brácha stojí před tou louží, vole. Ne, ne, tím mám topí, vole. A co ani nebole, kam střel ty, vole? Já jsem ti střelil na prdel, no a ty tam máš vlasy, jo, a všechno. Všechno. Je to nabitý, není, že ne? Ne, nabitý. Koho a jak se máš jíte? No, nevím, že ne. Nikoho, no. Máš tam asi dvě kuličky. Fakt? To jsem viděl, vole. Protože jsi tam, no teďka to natáhni znovu, ale musíš naraz, protože jinak to pak nasaje dvě kuličky. Po kousek jinam a bolo. Nekoukejte se. Otočit. Otočit! Táhnu lžičky. To není v análu. To je docela zajímavě leží, jo. Ty nohy mají červený, vole. Kula se trochu. Jo! Do středu já to k sobě, hoši, k sobě! Byl blízko si ještě, aby ležel. Ale byl dostal asi nejlepší zatím. Byl jenom kratěl si to. Kratěl si ty krase do zadku, je docela štiplo. Kolikátka v tom je? On králík říkal, že už je to vybitý ten měřák. To bude jen 150. To jsi zaprášil. Kusek, už jak to má pod plizu. Ne, manuálka. No to je poslední střílíme, takže to bylo okazujeme. Ale abys tu zmírnil tu ránu, co se to zakoužilo. Máš urvanej spoiler. No. Tam není poslední. Já myslím, že máme opověřit Karel do mě, to víš, jo. Prosím tě, to je to, ne? Cože ty tam nestojíš? Já to půjde jako ten poslední prostřední, protože jsem si jen první. Rychle trávu, ne? No se jo, ty vole, ty jsi tohletě úplně hovno. No jak je malej, tak to je těžký, to je menší, ta tráva větší než on. No, ty vás, to jsem stál za ním, ne? Že Karel ví, že tohle teďka nestál. Otoč se! Otoč se! Máš tu čest chvíle do mě. Stejinko, brácha, stejinko. Jo, jo. Ne, já bych ho trefil mezi lopatky, přesně mezi lopatky. Ne, to bolí, ty vole. A oni ne, víš? To oni ne, ouško. Hele. Ty vole. Zátule, píčo. Ty vole. To je nás slyšel. A nezanáší to vůbec? Ne, když ho trefíš mezi lopatky. A tam jak je to natažený, víš co, ta bluza, tak to trochu ne. Ale bude blbý, když ho trefíš do hlavy, to bude píčovat, jak lidé. Ještě by se za mě nezakoužil, když jsem zaprašený jako říkal. Třeba to líst neuchal. Je natáhnutá? Jo? Je to zdar 15. Zdar 15. Když tak se domluvíme na nějakou akci, ale vítelčí. Jestli mějte se dovolit. Ano, zdar. Zatím. Hele, určitě vám napíšem, jo? Když si teda najdu toho vašeho pana velitele, tak... Dále. Neotáčej se, kurva. Mějte se. Čau. Za to, když bych začal, tak víš, jak mezi lopatky. Jo! Dobrá ráda, co? Dobrá ráda! A nezanesla, co? Nezanesla, to bylo přesně. Kurňa. Ještě jste říkal na prdě. Když ty jsi byl poslední. Tak, no. A ještě jedno kolečko a začínám. No, teď začínám. A já bych znovu. To ještě vystřelil. Ne, teď mám ještě jednu kolečko. Ne, ta cíla jsou tam koule, vole. Nejsou nebo jsou? Jsou právě, tak to... Ne? Počkej, to jako fakt ještě jedno. No tak to jsem od hodní na jasný, to mě chtěl jako první. Co? Chci ještě zkusit jenom tohleto, ty vole, proč to nejde? Kdo bude střívat? Já nevím. A
Ale to tam poslední nebude mít někoho cíle. Byli jsme blízko. Jo, ne, čau. Čau, dojde. Jestli to bude pětí, tak tomu to bude jedno. Hej ty vole, nemůžu střílet, já se jim teda ešips. Hej, uhni ty vole, jdu do toho. Ale natahoval jsi.